Dámy a pánové, krásný dobrý den, vítám vás u dalšího podcastu Tělo na tělo, se mnou Natálie Kočendová. Jaroslav Olách. A máme tady Barborku Mlejnkovou. Ahoj. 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 Ty jsi sklidnila najednou. Já musím říct, že od samého začátku, co jsi přišla, sršíš klidem, humorem. Máš se krásně, je ti lépe? Jako psychologa. Pro já tuhle otázku vynechám. Ne, já si sám. Ne, jo, dobrý. Mega dobře, jakoby. No, já jsem čekal, mám víkend před sebou. Ne, víš. Jako na rovinu, já jsem čekal, že přijde hromádka neštěstí. Jako z čeho tak soudíš? Jako, že myslel jsem si to, víš. Jako, že už nejsem Survivor, nebo proč? Právě, Survivor. Aha, jo. No, mega. Jako mrzí mě to, no. Mrzí mě to, že všichni odcházejí, fakt je mi to hrozně líto. Nebude. Sleduješ to? Já jsem u osmičky, asi nebo desítky, nebo tak. Teď už je čtrnáctka. Tak já hodně pracuju a mám nějaký starosti. Jaký to se děje? Já už nemám televizi, hlavně. A z jakého důvodu? Ty jsi zmizela z bytu? Jo. Sama. Odešla. Utekl. Ona možná bude někde na místo. Prostě, já to jako s tebou, jo, myslím. Samozřejmě, ano. Ty jsi vzala moji telku? Ty jsi to byla. Ano, aha, ano. Co mě nepamatuješ, ano. Jak jsem byla u tebe. Jo, takhle. Ježišmarja, to se nám to točí. Ale nutno říct, že to je takhle rozjetý, protože oni jsou rozjetí a oni mě rozjeli, než jsem sem přišla, jo, takže... Já jenom chci říct, že ty jsi byla mega rozjetá, jenom co jsi sem přišla, tak ti jeden telefon. Já jsem přijela na skutru totiž, víš. Přijela jsi na skutru, tak jsem rozjetá. Já jsem to říkal, že přijedeš na skutru. Tak když to máte v centru. Jenom abych představil Barborku, tady naší krásnou Bramborku. Ona vlastně je skvělá pokrová hráčka, asi nejlepší česká, ne? Asi. Ne, jako já nevím, je nějaká ještě jako lepší, než jsi ty? Není. Já už jsem se odnaučila, víš, jako tak před pár lety bych ti řekla takový to, že ne, že jsem určitě úplně nejlepší, ale teď už jsem taková jako, víš, pokornější, takže asi někde běhají ty lepší, než jsem já, ale neznám je. Ale můžou být. Ty jsi řekla mega pokorně. Jo, fakt. Já neznám, protože už moc nehraju, takže nemám odkud znát, no a třeba napíšou, viď. A ty nehraješ z důvodu toho, že máš hodně práce teďkon? Nehraju z důvodu toho, že dělám interně v kasinu, takže úplně volno nechci trávit taky v kasinu. A i z toho důvodu jsem nehrála, protože jsem byla jako dlouho ve vztahu a prostě nechceš noci trávit jakoby v kasinu, a když máš třeba holku doma, že jo. Protože to je třeba na 6. hodinu raní přijít, potom do 2 odpoledne spíš. Zkazíš tím den sobě i ostatnímu. Ostatním. Takže teď si možná něco pinknu. To by bylo dobrý. Já vždycky jako docela to hraju takhle potom v těch jako single těch fázích. Jakože single fázích života. Jo. A ty máš takhle, asi za jako sebou nějaký rozchod, což jako já ne, nevím. Ne, abych to řekla na rovinu, já jsem vlastně i byla hrozně dlouho sama předtím, když jsem vrcholově hrála, a všichni jsem tak, proč si přestala hrát, a já jsem vždycky říkala, proto, že prostě s pokrem nejde mít úplně vztah, protože, nevím, párkrát to hrál, sice nic moc, a asi ti to vztah nemůže narušit. A... sice nic hele, moc. Já nejsem žádný... A víš, že on hrál jednu hendu, úplně skandál. Ne, ale to nevadí. Ne, ale tím chci říct, že ty něco zahraješ a třeba vyhraješ, prohraješ a prostě doma to moc nevysvětlíš a ten adrenalin ti lítá, a když přijdeš v 6 ráno prostě bez peněz a fakt jako vytočenej a někdo ti řekne, to bude dobrý, nebo a co se stalo a proč jsi nevyhrál, když jsi nejlepší, tak na to prostě nemáš, jo. Takže moc to nejde dohromady, ten poker a vztah za mě, jo. Takže proto jsem i nehrála. A co přesně teďka děláš v kasínu? Řídím kasínu. Aha. Mm-hmm. Krásný kasino, kde budeme pozváni. Ano, budeme, uděláme si tam takový turnáj. Já to těším. Připravujeme. Jsem nebyla pozvaná. Ty asi moc nehraješ. Jo, tě to musím nejdřív naučit. Naučíš mě naučím. To? Hej, můžete si stavit dvě. To je moje v kyně. Ne, ty kámošky už hrozně dlouho. Už co jsme vařili tamhle na statku, víc spolu. Ty blaho, vidíš to. Co jste vařili? No, nevím, já prostě. Já si taky nepamatuju. Že o to vaření tam vůbec nešlo, že jo? Hej, jako, že jestli chceš, aby se o tom je psalo ještě víc, tak bude. My jsme se bavili, tak ono už se psalo, vy tenkrát, no. Že spolu něco. A zase bude. Tekle. Nebude. Se to teďka, to teďka vydala, udělala to dobře strategicky, ty se lekla, že když ty se rozejdeš a já se rozejdu.
Takže to zase, že to zase budou mířit na vás. Takže ty si radši uvedla všechno na pravou míru. Ty máš s tobě začaly chlupatět ruce. Je. Medvídka. Ty jsi začal s medvědem a ne ti narostly ruce chlupatý, tak ty jsi mega, jako. Tak to mi je mega líto, pohodě. Ale kluci, a nejsou to jenom ruce, pohodě. To je jedno. Já chodím na laser. Jo, laser game, já to taky znám. Mm-hmm. Hele, asi všichni ví, že vlastně ty jsi lesbička. A kdo to nevěděl, tak, tak už to ví. Tak to už to teď ví. Nebo je to... Pohodě. Je to pohodě. Je to pohodě. Ale jsi i na kluky. Ne. Měla jsi Není. Kluka. Měla. Měla. Ale měla. Nejsi na kluky. Nejsem, bohužel. Nejsi. A kdyby byla na kluky, vůbec. tak jsem si... No, že nelíbilo, nebaví mě to, no. Hlavně jsem se nikdy nezamilovala do chlapa, jako... tak jako nějaký ten... nebo styk byl, jo, ale jako, že bych se s chlapem mazlila, nebo... takový ty hezký, něžný věci, to kam patří ta láska, tak to si neumím úplně představit. Protože já s tebou prostě mám hrozně dobrou energii, jo? S tebou je strašná sranda. Děkuju. Vždycky. A ty máš prostě chlapskou energii v sobě. Jako, nechci mám, to říct jako no. Úplně tak, ale proto tebe to nepřitahuje. To je prostě plus a plus je minus. Jako psychicky, jo, prostě, jo, psychicky jsou super, ale... fyzicky, jako... možná i proto, že já, víš co, jsi všiml teda, že my vám teďka... prostě, to je jedno. Prostě holčičejší holky potřebují vedle sebe, že jo. Musíš mít fakt jsem, jako na ninky nějaký. Jo, kdyby jsem byla na ninky, nemusíš. No, jakoby vybíráš si hetero holky, to nemohla bych. Proč si vybíráš hetero holky? Ne, já si je nevybírám, oni si vybírají mě. Já jsem v životě žádnou hetero holku nebalila. A oni jdou po tobě sami. Jo? Jo. Hele, zeptám se, protože mě to extrémně zajímá. Dobře. A nikdy jsem se na to nezeptal žádný lesbičky a ty mi na to určitě odpovíš, určitě. Ale asi se na to zeptám radši na Hero Hero, protože na YouTube to nenechají. Takže se omlouvám, že jsem vás úplně na to, ale já jsem si to uvědomil v té chvíli, když se na to zeptám. Že to nepůjde, jasně. Že to nepůjde. Jsi to připravoval. Takže sorry, takže soráč, ale nesmím na to zapomenout. Chci se zeptat, ty jsi teda hrála poker, měla jsi, vlastně přestala jsi kvůli vztahu. Ono, dá se to tak říct, protože... Ne, já jsem jako přestala už jako dávno, nejenom kvůli vztahu, ale i zdravotní stav, prostě noční režim. To jsem právě chtěl nakousnout, protože když jsme se o tom bavili, když jsme spolu byli v tom kasínu, tak jsme řešili to, že vlastně, že ti to úplně jako zdravotně jako do ničeho. Semlelo, no. Úplně. A co, jako to je ten noční život prostě. Jsou ty noční stresy tam a tady to? No, ale taky to, že prostě vstávala jsem ve 3, ve 4 odpoledne, chodila jsem spát 7 ráno, že jo, teďka prostě tam nějak není čas jíst, on ten čas tam utíká úplně jinak, jo, takže já jsem třeba jedla fakt každý den 2 pytlíky bramburek, jo, kolu, vodu, prostě Red Bull, teď potřebuješ být nějak při smyslech, jako vlastně úplně nezdravý životní styl. Teď už ty pokroví hráči samozřejmě, že jsou chytřejší, fungují jinak, normálně se najeděj, ale předtím to bylo jako fakt punk, jo, to nebylo jako Věřím. Teď, prostě, takže když rád pokere, všechno mi dejte, tohleto a no, takže tak a hlavně třeba, hele, já mám, nebo teď už nemám, ale jak jsem prostě 16-15 hodin denně seděla takhle na židli, jo, tak já mám normálně prostě zelou i tkáň, jako jak máš to, ty sedací kosti, klouby, že jo, takhle tady si nahmatáš, tak jak sedím na té jedné straně, tak já jsem si normálně proseděla, že tam nemám tkáň, ne, úplně tam mám dělíček, tak jsem pak musela začít cvičit, no, ježišmarja. Čichá, masakr. Už to je dobrý, není to vidět, jo, ale... Uka. Ale tak, mě to chcem vidět, musím kalhotky, tak já nebožu. Jako fakt, tak to o mě tak. To je nejlepší clickbait. Nenosím kalhotky. No tak co, jak to jde o stranu? Mega dobrý. Tady ty taky do Hero, nebo že to bude o Ne, to zase. Nedáme. To. Paruš, ty máš své zuby. Jo. Máš hrozně nádherný, hezká. No, teď jsou úplně křivý. Hej. Úplně bílé. Fakt jo, a to jsem teďka chtěla pobělit, no tak vám děkuji. Nechoď. Já jsem přijdu ještě zase někde. Přijdeš? Dojdi. Tak jo. A ty máš taky své zuby. Mám. Taky krásný. Děkuju. A ty? Na to ne. Tak je. Řešíme to už po druhý. Jakože... Co chceš říct? Zrovna jsme to řešili... Že máme stejně křivý. Ne. Řešili jsme zuby úplně přesně. Takhle na tomhle místě. V jednom podcastu našem. Ježišmarja, a nebude to náhodou s... Ano. Jo. A je to, že ten člověk je hodně na zuby, no. Ten je zubař. Možná jsem... Vlastně, možná ty moje zuby hrály roli
tady v tom, je to ta osoba, která si ano, myslí... Ano. A co jste si řekli, že má taky hezký zuby? Mm-hmm. Jo, jo, taky no. Jo, já jsem říkal. My máme stejný kartáčky i pasty. Jo. Tak to je tím. Jo, a oni se jí líbily tvoje zuby. Ne. To moje zuby se tak nikomu nelíbí. A mě jo? A i mě ranec lidí říká, protože já bych si chtěl hrozně necháv udělat zuby. Máme celý ten sporek stejný. Úplně mega, my jsme dvojčata. Jo. Že já kdybych si nechal udělat zuby, jako narovna, takže bych to vůbec nebyl já. No, to jo. Ale mě se ale líbí tvůj úsměv, jakože no, máš ale, fakt hezký úsměv. Ale pojďme, počkej, já mám fakt to samý, jako mě se tohleto nahoře srovnalo sama. Měla jsem tak, ty a sporek mám furt jak ty, sorry. Jo, a tohle se mi srovnalo, protože prostě jeden jsme dali pryč a ono, jak se to rozdělo, tak se to samo srovnalo. Hustý. Takže ti vytrhneme jeden zub, jsi dobré. Tak jo, tak jdem na to. Hele, tak vlasec, klika. Hele, já jsem jednou mojí dcerce, ona vlastně jí, to byl její první zub, já jsem z toho měl mega strach, takže jsem jí ho zavázal. Hej, a já jsem se potěl. Já to mám na tom, já to mám na Instagramu, no. A normálně ona takhle dala hlavu dolů. Říkám, dej hlavičku dolů a teď udělej, jakože narovnám se a já to držel, ne. A teď ona se narovnala a teď vypadl ten zub a ona... A já, už je venku, dívej, a úplně jsem chtěl, se mi chtělo brečet. A teď ona... Yeah. A teď jsem jí to ukázal na tom jako telefonu a ona viděla tu krev, ona au. Já jsem to nebolelo, bylo to mega vtipný. No, takže, tak, to je jedno. Tebe by to bolelo, tak. No, mě no. Hrozně. Chci se zeptat, ty vlastně děláš v tom kasínu, měla jsi tam někdy nějaký problém s nějakým jako člověkem, který tam fakt přišel a dělal tam fakt jako... Jo, to máme jako často. Protože vy jste blízko, že jo, u toho, já nevím, jestli chceš říct, kde to je, ale je to blízko Palátka a tam je to takový kousek od dlouhý, že jo, a tady to, a tam se asi ty lidi, jakoby, ty jsi mi to říkala tenkrát, že oni se tam vždycky sejdou, že jo, tam odsaď někam jdou a zase jo, tady jasně. To. A já si třeba nedokážu představit, že bych vedl kasino, jako ženská prostě, a dělal by mi tam někdo nějaký jako problémy. Máme dobrý vyhazovač. Jo, jo. Fakt jako, to je super. Fakt jako velmi dobrý. A ty, když je tam nějaký problém, jdeš ho řešit přímo ty? To nestíhám, tam je ten vyhazovač. Ale jako jasně, hele. Ne, takhle, jako třeba... No tak všechny problémy musím řešit já, jakoby, jo. Ať je to herní problém, nebo ať je to třeba kázeňský problém, jo, tak vždycky tě musí povolat někdo, kdo je u toho, tak volá automaticky jako manažera, že jo, nebo tak. A já potom, když je jako fakt velký problém, tak řeknu Roberte a už to letí, jo. A byl nějaký bizarní problém, že jsi zbyt říkala, to je volá kvůli tomu. Jako v kasinu. No, třeba já nevím. Ne, víš co, jsou prostě dost jasný pravidla, striktní, takže jako vždycky, když se neslučuje nějaká rozepře, kde je náš jako zaměstnanec a klient, tak prostě to musím řešit já, ty zaměstnanci to nemůžou jako řešit. I když mají pravdu, i když oni tam od toho prostě nejsou, jo, takže, takže musí mě volat kvůli všemu, jasně. I kvůli špatný sásce, kvůli tomu, že mu nerozuměl a on řekl něco jiného, jo, nebo prostě... Fakt každá blbost. Já to znám už jenom z toho důvodu, protože jezdíme docela často do toho Rozvadova a tam vidím toho Freddy. Tam je to bomba. Tam já vidím toho Freddyho prostě, jak on už se vlastně o to nestará, on je vlastně ředitel, ale jsou tam ty jeho prostě ty raneři, který prostě tam stojí a koukají na ty lidi, tyva, a je to jako masakr, tyva. To je velký kasino, jako tohle to je opravdu drobný kasino, jsem dělala i ve velkých kasinech, jo, tam ty pozice prostě, pak je mezi krupiérem a tím manažerem spoustu dalších pozic, nebo ředitelem, jo, tak. Ale tady, jak je to malý, tak prostě vlastně víceméně jako manažer děláš třeba prostě. Tři pozice najednou, jo, kdežto třeba Freddy už nemusí dělat ty tři pozice, jo. Jasně. Baví tě tahle práce? Chtěla by se jí věnovat i do budoucna, dlouhodobě? Baví mě hodně. Vlastně jsem si to vybrala jako místo toho hraní, ale i ta jistota je samozřejmě pro mě už daleko zábavnější, řekněme. Prostě já potřebuji nějaký řád a jistotu k životu prostě a to obecně, jo, jak ve vztahu, v práci nebo v kamarádech, nějak jsem k tomu úplně přešla. Takže to je to, a já jsem byla nedávno, nebo tak jsem tam si zahrou, ale když jsem byla fakt po delší době hrát, jo, tak a teď už jsem měla ten vztah, já jsem šla hrát a normálně jsem jako třeba blafovala, že jo, blafovala jsem. A já úplně jsem si říkala, pane bože, teď jako mě nebylo dobře, že úplně takový ten, jo, takový ten nepříjemný pocit v těle. A já úplně si říkám,
co já tady dělám? Vždyť já nechci se uměle dostávat do situací, do stresové situace, kde vlastně umyslně lžu, můžu přijít o peníze, ještě jsem tady s lidmi, který se mi nelíbí prostě. A proč já tady jsem? Já to vůbec nepotřebuji, co se mi na tom kdy líbilo, úplně jsem to odpadla, šla jsem domů. Jo, a to byl turnaj, který prostě jsem si šla zahrát s kamarádama for fun, to znamená jakoby v nějaký cenový kategorii, která mě nemotivovala natolik, abych tam dál byla, jo. Takže prostě jsem si v tu chvíli řekla, tak já tady nebudu celý večer. Takže už prostě jsem pochopila v tu chvíli, že už nebudu moci zahrát jenom kvůli pokru, já už můžu hrát opravdu jenom kvůli penězům. Kvůli prachu. Jo, když mě tam bude motivovat ta částka, tam strávit těch 12 hodin, tak můžu potlačit tady ty svoje pocity, proč já tady jsem, když můžu dělat něco jiného. Chápu. Když to chvíli půjde o prachy. No, a to je zase to blbý, že mi už na těch prachách moc nezáleží. A zase na druhou stranu většinou, když jdeš vyhrát prachy, tak je nikdy nevyhráš. Jako víš, že ty energie tam fungují. Kasino je prostě vždycky, když vyhrát prachy, nikdy nevyhráš v životě. Strašně tě všechno podělá, ale jako ono přesně to je zase... I když jedeš vyhrát, tak tam musíš nějaký investovat, že jo, velmi často, teda já dřív ne, protože jsem měla sponzoringy, teďka je nemám, a tak jako ani se po nich nescháním, ale prostě... Ale nemáš potřebu asi vůbec, to jako, no to je to, že nemáš potřebu prostě těch peněz nějak víc. Kolik nejvíce jsi vydělala za jednu noc? Nebo? Za noc, já jsem nehrála nic moc obrovského. Já jsem hrála jako pravidelně denně a často, takže třeba jako 300 tisíc, jo. Jako jsou samozřejmě turnaje, kde vyhraješ miliony, miliony, ale já jsem takový turnaje nehrála, protože já jsem hrála tu nejvíc dobu, co já jsem hrála, tak jsem hrála tady v Čechách a nebylo to tak rozjetý. Byl fakt největší turnaj jednou za měsíc, ČPTčko, Česká pokrová tour, garancí milion, první bral 300 tisíc. To bylo prostě, jakoby víc nebylo. Teď máš úplně nesmysl turnajů, nesmysl penězma. Tak jenom, když se podíváš do toho Rozvadova, viď, tak tam každý den jsou prostě turnaje o miliony, to je už nenormální. To prostě opravdu jako... co je nesrovnatelný. Já jsem hlavně hrála ty cashovky a tam to je o tom, že přijdeš, víš, jasný cíl, kolik chceš vyhrát. Ano. A když to propočítáš a chceš třeba plácnout, každý den vyhrát 10 tisíc, tedy po té desítce máš 10 tisíc, bereš, jdeš, přijdeš zítra, jo, protože nemůžeš prostě přijít s 2 000 do kasína, chtít 100. To není být, dlouhodobě udržitelné. A musí to být práce, nesmí to být gamble, že jo, pro tebe, no, protože my, když třeba jdeme hrát cashovku, tak prostě já si tam jdu ze srandy s klukama prostě tady to. A když vidím, že jsem tam přišel se 150 eurama a odcházím s 800, tak si říkám, jo, tak tohle je dobrý. Ano, ale víš, to, jako, zážitek, chápeš, jo, to je prostě bavendo, ono, no. To je bavendo, ale to není možné, aby to se to dělo každý den. A když, tak tě to namotá takovým způsobem, kdyby se ti tohle to dělo 2 týdny v kuse každý den, tak se zblázníš. A myslíš si, že jsi normálně... A už tam necháš vždycky všechno, tak jako se to spoustě lidem bohužel stalo. Právě se z toho stane ten gamble, což je No, trošičku odbočíme od pokru. Od pokru. A půjdeme, víme, že teďko jde nová řada Survivoru. Ty jsi vlastně bývalá účastnice Survivoru, byla jsi jedna z ústředních postav. Ano, myslíš, že 100%. Ty myslíš, že ne? Tak docela brzo jsem vypadla, jako. Ty blázne, ale byla jsi jakože jedna z výrazných osob, úplně jakože extrémně. No, tak, jako tu dobu, co jsem tam byla, tak jako určitě jo, potom už nevím, jak já jsem, přiznám se, co potom už nesledovala, mě to trošku lámalo srdce, jo, takže... Jo, byla jsi z toho špatná. No ne, tak... Dělal to divný pocit, já jsem jako dost citlivý člověk prostě. A takže to nevypadá? No, asi přesně? Ne. Z té situace, co se tam potom dělo, jak to bylo, prostě pak tam chceš být, pak tam nechceš být, pak vidíš, že tohle je levý, tohle není levý, jo. A vlastně potom jako závidíš nebo nezávidíš, já ani nevím. A prostě vůbec jako dělalo mi to bordel v hlavě. Jsem se potřebovala soustředit na svoje věci, právě na turnaje vůbec se mi nedařilo, jako jasně. Vůbec v ničem. Takže to bylo takový období, že jakoby, nic moc. Měla jsem fakt blbý období po návratu, jakoby ze Survivoru. Já jsem čekala, že jako tady mám všechno, mám turnaje, že jo, vztah, všechno. Jsem se těšila a bylo to prostě strašně náročný. To období. A všechno bylo jakoby o dost těžší než... No, jako bylo. Říká. Bylo to fakt jako blbý. A vůbec se mi nedařilo vůbec v žádném odvětví. Takže já jsem si normálně nebyla jistá, jestli mě hrabe, jestli nemám třeba nějaký ten post-syndrom survivorovský, jo. Ale to jako ty nevíš prostě. To prostě nevíš, jako by jsem byla zmatená, no. Jak dlouho jsi tam byla? Měsíc. Měsíc? Tak to ale, není krátká ale pro mě je to intenzivní. Ne, ale ty se s tomu zasmála, ale měsíc už je dlouho. No je. Měsíc už je dlouho, jakože měsíc jakoby bez jídla, bez tady těch věcí, to už je masakr. Hele, my teď míváme, vlastně teď už je měsíc od toho, co Survivor jako jede, že jo? A ty lidi se k nám teď chodí do našeho podcastu a jsou z toho jako poznamenaní. Jo. Jsou a budou.
prostě je normální, si myslím já, jakože. Ale chtěl jsem se tě zeptat právě, jestli koukáš tady na tu řadu, co jsme říkali, no, že koukáš. No, něco jsem viděla. Co na to říkáš? Jako prostě člověk, který se toho zúčastnil a který nechtěl jen tak odejít, jako, který fakt tam bojoval, protože každý si tě pamatuje, nebo já si tě pamatuju, protože já Survivor miluju a pamatuju si tě jako prostě velkou hráčku, která tam držela při každém souboji. Slyšel jsem, že při hned skoro druhým nebo třetím souboji jste se tam všichni zranili, jak jste se přetahovali na těch těch. Já úplně jsem se zrakovila, no. Vím, že to tak bylo. Tak co říkáš na to, jak tenhle rok všichni odstupujou? Hele, jako... Jako všichni, no prostě... Já tomu rozumím, no, ale těžko říct, prostě já jsem způsobem, nevím, jak to je, nebo není veřejný, jsem taky jakoby trošku jako kdyby odstoupila, že jo, prostě potom všem, ale vůbec ne kvůli hře, nebo že bych tam nechtěla bejt, ale prostě já jsem si úplně nebyla jistá po tom mým konfliktu, jo, zase já jsem byla zmatená, myslela jsem, že mám blackout prostě a že si nepamatuju, co se stalo, když jsem to viděla v televizi, tak sorry, no, prostě jako na mě to nebylo nějak moc. Jako na mě taky ne, abych řekl pravdu. Hlavně ono je to sice nahrávaný, že mě je slyšet, ale tři čtvrtě toho monologu byl tam... prostě, to byl fakt můj monolog, která já jsem si to brblala sama pro sebe, jsem si tam něco věšela. Říkám, no, tak ty seš tohleto, tamhleto, jo, a toho dialogu tam za stolik nebylo prostě, jo, takže proč já bych si nemohla nadávat, jako to, že mě zrovna to nedotočí, ale kolik lidí si prostě takhle někde řekne si, ty vole, debil, nebo chápeš, takže jsem za toho tolik neporšila a fakt jsem si myslela, že mám nějaký blackout, co jsem tím chtěla říct, jo, a vlastně jak se ke mně ty všichni otočili zády a tak, tak to už bylo spíš o tom, že jsem si uvědomila, co mám doma, že by asi nebylo dobrý, jestliže si nepamatuju, co jsem předvedla, tam dál zůstávat, protože já jsem věděla, že nemám ruku, jasně, že mám jako trávicí problémy velký prostě, že jako slábnu a ještě tady z toho, že by třeba, hlavně by tam bylo to, že mi odešla ta kačka, a kdyby jsem se vrátila, tak se nevrátí kačka. A to už jsem si vůbec neměla představit, je obezní tam. Takže v tu chvíli... Jako jsem měla nějak přehled, kolikátýho je a tak, jo, takže tam jsem věděla, že mě čeká jako velký turné, i když jsem si vůbec nepočítala, ale prostě jako nebyla jsem na tom zdravotně nejlíp a už jsem pochopila, že tam o mě nikdo nestojí, jo, takže jako... Takže bylo a lepší. A fakt jsem si myslela, že mi hrabe. No. Fakt, jo. No fakt, já jsem, tak mě by nenapadlo, že kvůli takovýhle drobnosti, jako když to tak vezmu, tě takhle odrovnají. Když vím, co jsem tam celou dobu dělala. Neřeknu, kdyby nic nedělám. Jo, a pak vylítnu, řeknu si, že to je psychovole nebo něco. Jasně. Já jsem tam fakt jako dělala všichni, což nejlepší, což nejlepší, ona je zlá, ona je zlá, ona je zlá. Pak já řeknu, že je zlá, jo. Stejnými slovy jsme to nahlas, říkali. A řeknu to nahlas. A ještě všichni jsme si říkali, říkejte to furt v rozhovorech, říkejte to furt nahlas, ať to nemůžou vyšmykat, ať se to ví prostě, jaká je, jakoby jo. Tak v tom případě já jsem viděla, že na mě míří kamera, ale nenapadlo mě, že jako kde je problém, když jsme si všichni furt říkali, že to budeme říkat nahlas. No, tak jsem to rozdělala trošku, no, co jako. Změnila bys něco takhle zpětně? Jo, určitě, tak minimálně tohleto bych stáhla a dávala bych na sebe větší pozor. Já jsem opravdu do toho letěla jak střela, ale to je zase ten adrož. Já prostě, když na ně, já jdu naplno, buď to plná nebo nic, jako jo, takže já jsem vždycky běžela hlava, nehlava, prostě zrakvíš se, nezrakvíš se, já jsem fakt nepřemýšlela, co se může stát, takže... Já jenom, když vidím třeba takýho jakoby skvělýho účastníka, jako seš ty, tý soutěže, a pak vidím třeba takovou Ráchel, to mi to strašně vadí. Jo, ale já jsem to jako pochopila zrovna v jejím případě, no, tak prostě, hele, ty lidi zase na druhou stranu, nevíš, co se v nich odehrává už, než šli do té soutěže, nevíš, co mají za sebou, nevíš, co mají před sebou, jo, s čím počítají do budoucna, co zažili předtím a tady v tom Survivoru opravdu se v tobě jako zbudí něco, takže ono tam často bude potom vidět to, jak je ten člověk vyrovnaný do té soutěže, jo, to neznamená, co si uvědomil nebo co má doma, ale co zažil do té doby a tam to s ním že takovým způsobem. Protože tam máš čas prostě. Protože tam máš čas a uvědomíš si to všechno. A lidi, co hodně pracují a zaplácávají problémy prací, že na to nemyslej a teďka musím tohle a tamto a tohleto a prostě nechtějí myslet na problémy, tak tady je to dožene. Takže jestli ona byla zvyklá, prostě a to, tady jdu sem a nebudu na to myslet a ty bolesti nějaký svoje třeba problémy, teď nemyslím konkrétně jenom jí, ale jasně, ostatní lidi. Chápu. Jo, nějak zaplácávat nějakýma, já nevím, jinýma věcma, tak tam tě to dožene, takže může tam to přijít opravdu jako na každýho. Víš co? I vem si, že v té první řadě na toho Vojtu taky tam došla nějaká deprese, něco. Aha. On měl panický ataky, ano, ne, myslím. Ale přitom to ani nevěděl, jo, spustilo se mu to tam prostě a ani tam jako pořádně v uvozovkách nic nezažil, takže
Já hele nesoudím, prostě jako ono, všichni, kdo tam nebyli, tak těm se to lehko říká, odcházej, neodcházej, ale fakt nikdo nevíme, jaký měli životy prostě předtím. Tohle to není jejich chyba, tohle je chyba trošku podle mě produkce, protože oni jdou na psychotesty, oni je vidějí minimálně 6x, 7x, můžou si je vyzkoušet v různých situacích, oni jsou profici, oni by prostě měli trošku jako usoudit, vydědukovat dobře, koho tam poslat a koho tam neposlat. A pokud, že půlka z těch lidí je jako odcházivých, tak to přece nebude těma lidma úplně. Jo, to prostě oni tam chtěli, oni si pozbírali lidi, kteří viděli, že udělají show, že jsou třeba nějakým způsobem nešťastný, že mají nějaký problémy, čísla, něco takového, to si poskládali. Mysleli si, že jsou to zajímaví lidi, ale nejsou nutně zajímaví lidi vždycky ti, kteří mají problémy a kteří jsou jako nějak poznamenaný a vypadá, já tomu dělám tohle, tak to by mělo vypovídat, že ty lidi jsou všeho schopný, stejně tak jim odejít prostě, jo. Takže vezmu stálí lidi, třeba právě úspěšní a tak, já vím, že ty úspěšné lidi tam nepůjdou často, protože málo kdo může být 3 měsíce pryč, jo, ale tak prostě jako těžko říct, jakoby no. Hele, ještě se tě zeptám na poslední otázku ohledně Survivoru. Myslíš si, že ta výhra je dostačující? No. To je jedna věc, na kterou si chci zeptat. A druhá věc je to, že oni vlastně nabízí to, že se ten člověk zviditelní a že vlastně mu to udělá čísla a všechno, protože myslím si, že Survivor a Love Island je docela zaručený na čísla. Jakoby. No, myslím, že Love Island teda na ty čísla je jako 3x třeba silnější. No. To určitě, ale protože... Za mnohem menší dřinu, jo. Bez, 100% jaká, jak určitě. Bez urážky, to je jasný. Tak ty se tam, ale já ti řeknu rovnou, ty se tam fakt nenadřela. Já jsem tě tam neviděl zapálit ani ten, hej, normálně zapalovač. Prej, tak jsem tady, vík, a všichni, uuu, tatka. Ty má, víš co, hej, teď si vem, že Peter tam rozdělal přes pokličku oheň a teď ona tam nemusí zapnout ani sporák sama. No to jsem nemusela. Ne, hele, ale ono jako nejenom, víš co, všichni z toho Love Islandu jako... A tak... Ne, ale chtěl jsem jako říct, že tam jsou zaručený nějaký jako čísla, jo, že jo. Jestli těch jsou to hezký lidi, jako co si budem, jako v tom Love Islandu, když si vezmeš ten celek, ty lidi jsou hezčí než ty v Survivoru, nebo já si Big myslím, Brotheru, že třeba nebo Martin, kdekoliv. Martin byl jakože dost hezký. Starý Slovák. No právě. Byl dost sympatický. No ale, no. Ale proč mluv? Čo, řekni nám to, co jsi měla na jazyku. Ne, no tak prostě jako... Je to tak. Hele, víš co, ten vzhled, to je skoro už v dnešní době jako Alfa, nějaká, omega. Jo, jako super schopnost. Prostě vzhled je v dnešní době super schopnost a ten člověk už má jako svým způsobem nějaký nadpřirozený schopnosti oproti dalším lidem. Ať je, jaký je... Ten vzhled prostě je jako navíc. Mega, já to úplně doháním úplně jinde. Já taky. Ty d... jako, takhle, víš co, já myslím takový ten prvoplánový vzhled. Chápu. Jo, takový to opravdu, že ti prominou, anebo že rovnou si řeknou, ještě ten je hezký, nebo ta je hezká. Prostě to v mém případě podle mě není. Jako, podle mě si řeknou u mě třeba až potom, co mi poznají, jako... Je fajn a i dobře vypadá, jo, ale nemyslím si, že jsem prvoplánový, ježiš, to je nádherná, jo, to si nemyslím, že u mě teda. Jo. Co myslíš na ty? Jsi dokonalá. A děkuju, ale protože už je znáš. Hej, ale je to tak, viď? Jakože jako v tomhle máš mega pravdu, že prostě pravda. Když jsi hezkej, tak ti odpustí lidi věci, prostě dělají. Jenom když tě zastaví policajti, mě třeba zastavili teďkon 2x, hej, a já jsem dohromady zaplatil 10 000. A mám extrém. Poslední 2 body. Jenom protože jsem prostě velká skvělá v autě. Zubatá. Velká černá hlava. Velká zubatá hlava v autě. A nejvíc je, že to udělal ten samý Bengo. Ten samý policajt. No, dáme a co jsi udělal, Jarošku? Jednou jsem jel na červenou a jednou jsem měl telefon. To se nesmí, no. Ne, tam jako já to chápu. To zásluze potrestán, já to chápu, ale chtěl... To my bychom nikdy neudělali. To jo, tebe jsem viděl řídit. Jak? Ty jsi vzehnaná, jakože. Mě bylo až líto, mě bylo líto těch lidí na silnici. A co, pak ty jsi viděl, ty Jarečko. Hele, pojďme dál, se o tom nechci bavit. Jaroušku. Moje řízení bylo tak, že za přede mnou jel kamion a já jsem neviděl na ten... Na ten semafor, jedu za ním, prostě jedu furt za ním a ty... Kamiony nejezdí ve městě. To bylo u nás na vesnici. Kamiony ne... Jo? Proč ne, jako? Proč dobře, ne?
Máš pravdu. No, máš pravdu. Já umím přiznat, když se mýlím. Jel jsem za ním a prostě ten semafor, který tam byl, vlastně jenom dočasně jsem neviděl. Já nevěděl, že tam je. Mm-hmm. A já jsem jel a už jsem jel asi na červenou. Nemůžu to... ale prostě za mnou hned jeli policajti, hned mě vzali a řekli mi 4,500, pane... Hlavo. Ne, ale do... Se zbama. Ale hodně velká pokuta. Se dostala, nedostala taky hele, bůra, dostala bůra za oranžovou. Ne, víš, co je za problém, že teďkon se nějak změnili ty ten systém a je to mega drahý. Ale samozřejmě, kdyby tam byla hezká blondýnka, tak to dostanu za 200 a řeknu, tak si nezlobte, že jsem vás vy jste neviděla, no tak to mě mrzí, ten blbej kamion. Tak tady s tímhle krásnýma očima, počkejte, zastavte ten kamion, já mu to dám za 7,500. Jeden, ty vole, nevím, proč nejeli jinak, abyste to mohla vidět, že? Jasně, ne. A ty v tom kamionu. A ta velká hlava. No, je pravda, že jsem dostala jednou pokutu. V životě. Mm-hmm. No, a prosím. Zastavili mě hodněkrát. Mm. A co jako, divný. Na co to jako super schopnost. Děláš úplně. Čum. Oni ti chlapy milujou. Počkej. No. Já to předvedu, já budu policajt. Jo. Ty budeš tatá. Jo. Já budu ten druhej, ty jsi ten zlej nebo hodnej? Já jsem zlej. Zlej, a já jsem ten hodnej. Jo. Ten jenom kouká. No. Stáhněte okýnko. Dobrý den. Já se moc omlouvám. Já jsem si nevšimla, že jsem jela špatně. Ty jsi jela špatně. Jo, vy, pardon. Vy, ano. Já jsem totiž z Karviné, já tady v Praze bydlím chvilinku a nevšimla jsem. Ale my jsme v Karlových Varech, slečno. Do Karlových Varech a projela jste na červenou. Vy máte v Karviné, jezdíte na červenou? Tam máte červenou místo zelený, slečno? My nejezdíme, ale já mám dneska takový špatný den, já se moc omlouvám. A co se vám stalo, jestli se můžete ptát? Špatně jste se namalovala, nebo co? Jste přidala špatně příspěvek, nebo storíčko? Já vás totiž sleduju, paní Kočendová. Slečno vlastně. Já jsem si to myslela. Vy jste mi psal několikrát. Ne, nepsal. Vy jste chtěla rande. Já od té doby, co máte ty chlupatý ruce, tak já už do toho nejdu. Máte to za 7,5. A za všechny pěkný holky. Tak přesně tohle se nikdy nestalo. No, protože to jsou samý Ne, ale já jsem vždycky dala občanku a oni mě potom napsali na Instagramu. No, děláš si srandu, fakt. To se nesmí ani. No. Mm. Já bych nahlásil. Pomáhá ta chránit, ne? Ne. To jo, pomáhá ta chránit Natálii, ale ty. Jo, trapáci. A ne naše řidičáky. Už to nemám vůbec dobrý pocit. No. No. Dámy a pánové, myslím si, že jsme na konci našeho podcastu Tělo na tělo na YouTubeové části. Na Hero Hero plánujeme... Velká témata. Které rozebereme dopodrobna. No, tak... tak to se ani nečekala. Ale, já taky ne teda. Ale, já tady vůbec nevím, jakých tématech se tady bavíme. Ale, dámy a pánové, uvidíme se na Hero Hero. Dnešní díl tímto končí, my jsme moc rádi, že jsi dorazila, děkujeme moc. Já díky za pozvání. My tě vždycky rádi vidíme, bo já teda aspoň. Já mluv za sebe. Ono to teďka vypadá jako, že jsem pozvaná kvůli něčemu, že? Ale řekněte, že už, že už to je delší jako ne. Ta, že jo? No to bychom měli zmínit. Počkej, to řekněme. Zmiň to. Že to už jako... Chtěli bychom zmínit, chceš to říct? Ty, že mi skáčeš do řeči. To vypadá, že jste mě jenom takhle pozvali kvůli něčemu. Ne, vůbec ne. My jsme vlastně... Barunku my jsme chtěl... se na tom domlouvali roky. Jo, ne, jsem díl, roky. Díl, ne. Ještě díl, než ten podcast nebyl. Ne, ale je to tak 3 měsíce, co jsme Barču pozvali. My jsme to vlastně ani nevěděli, že se stane to, co se stane. To asi taky nevěděla, co? No, nevadí. Já jsem to nevěděla, ještě před dvou týdnama. Dámy a pánové, mějte se krásně. Natálie Kočendová. Jaroušek Olách. A Barbora Blenková. Mějte se. Dámy a pánové, vítáme vás na Hero Hero Reality Show podcastu. Jsme hrozně moc rádi, že nás furt posloucháte a že nás koukáte a že vás naše podcasty baví. Dneska se mnou byla Natálka Kočendová. Se mnou Jaroušek Olách. A dneska jsme tu měli Báru Mlenkovou, alias Biem. Přesně tak. Řešili jsme hrozně moc věcí na Hero Hero, který vlastně jsme nemohli ani řešit na YouTube, protože by asi tam neprošlo. Protože by to neprošlo. Třeba by neprošlo hned první téma, to je Natka a její nový vztah s Medvídkem. Přestaň. Já se na to nacvičám. Přestaň. Taky jsme řešili Báry rozchod. Což je asi velká kauza teďkon v médiích a všude, takže to můžete zjistit právě u nás na Hero Hero. Co k tomu vlastně měla a jak se k tomu vyjádřila. A řešili jsme tam Venice a její vyjádření na Instastory a 5 minut. Asi všichni víte, o co jde.
Taky jsme řešili to, jak se cítila vedle Veroniky, když byla všechna pozornost jenom na ní. Je lepší, když ti protějšek chválí vzhled nebo charakter, to jsme právě taky řešili s Bárou. Probrali jsme i, jaký je vztah s narcistou. Kdy Bára zjistila, že je vlastně na stejné pohlaví? Řešili jsme i to, jak poznat to, že je holka taky lesba. Není to tam? Jo, je. Bylo něco mezi Bárou a Naty? Probrali jsme i to, jak se dá odpustit nevěra. Řešili jsme i to, jaká je Bára v posteli. Protože v podcastu Kontroverzní se o tom bavili, takže nás to zajímalo, jak to doopravdy je. Asi jsme uvedli věci na pravou míru a myslím si, že i vy možná rozpoznáte, jak to asi bude. Bára a známost na jednu noc, jestli to někdy proběhlo, neproběhlo a dalších spoustu otázek, které jsme na Báru měli a byly skvěle zodpovězený. Za mě určitě. To byl super rozhovor. A já doufám, že bude bavit i vás, že si přijdete na své. Děkuji ti, že jsi tu dneska byla na ty. Byla jsi taky jakoby velkým, jakoby... V čem? Byla jsi velkým aktérem dneska. Děkuji ti. Ale mně přijde, že já jsem vždycky... A víš proč? Protože jsem tě dlouho neviděl. Super. A prostě jsem si to chtěl zpříjemnit. Tak si užijte podcast. Já děkuji tobě, Jaroušku. Mějte se krásně a děkujeme. Mějte se hezky. Tělo na tělo. Sledujte nás. Čau. Co se stalo něco tady u nás, v našich vodách? No. Stalo se to, že ty máš nového přítele, ty jsi s Adamem z Love Islandu. Je to tak. Jsem měl jako frajerku, která mě prostě ničila, jakože mě stalkovala prostě. Asi víme, na co narážíme, ty jsi zažila teď. Ty jsi zažila nedávno teďkon rozchod. Rozchod? To už se mi stalo, no, v životě. A bylo to ve stejný čas jako minulý rok, že jo? Možná se do toho jednoho dne zamotám a ve finále budu zase já jako ten... Já jsem schválně narážel na toho... Adama, že jo. A jediný, o koho sleduju vlastně za holky, tak jste vy dvě a Venice, myslím. Tak to se to sešlo docela. To no, dozvěděl do za poslední hukot, chvíli. A to je právě hukot hrozný. Já vidím Venice prostě storíčko a tam vidím, že... Jo, vždycky prostě do ní dělali nějaký moje kamarádky a přišla jsem strašně moc kámošek, že vždycky dělali do mý holky nebo do mý bejvalí, když jsme byli, já nevím, týden, dva rozejtý a to všichni vědějí, o kom mluvím, jo. Já jenom chci podotknout jednu věc, kde Venice napsala, že to... Vím, co chceš říct. To je výborný. Kvůli těm 5 minutám. Tak. A ty jsi mu dávala kredit svým chozením. Takže ty vypadá, že ti stačí teďka 5 minut. Dáváme mu dost prostoru, co? No, no, i když toho prostě... Ať si ho nechá, no, on zase dlouho mít nebude. Mně už vadí i to, a nemyslím teď zrovna Adama, myslím i u takových těch vybombených, opálených, co chodili do dlouhý a tak, víš, že taký prostě je metrouši. Vidět. Hele, proto já jsem tlustý jako... No jasně. To já jsem... Ukáž to, ne? Přestaň! Jakože frajer, co neumí mluvit, tě zhazoval. Ty jsi ošklivá, Natálo. Třeba Verča byla přesvědčená, že my jsme spolu určitě něco měli. Je to tak, že dvakrát do jedný taky nevstoupíš? Je to tak? Pro mě už je přes hranu to, jakým způsobem jsme se rozešli. Viděla jsem podcast Kontroverzní. Hele, a dneska si zahrajeme na tohle a na tohle a já budu zlá policistka.